Nad čím přemýšlíte, když držíte v ruce knihu? Nad názvem, nad příběhem, nad autorem? A co tak nad vazbou a vizuálním zpracováním? Když bereme knihu jako dílo, ve kterém se snoubí literární a vizuální, popřípadě i hmatový zážitek, musíme ji vnímat jako umělecký objekt. Nejdříve vnímáme první pocit z pohledu na přebal knihy. Poté knihu otevřeme a předsádka by nás měla nechat nahlédnout do nálady textové části. Další stránky mohou někomu připadat poloprázdné, ale každá má svůj účel a pokud jim věnujeme pozornost, fungují podobně jako úvodní titulky k filmu. Svou typografií i umístěním textu jako název, autor, nakladatelství mohou napomoci společně s přebalem a předsádkou navodit atmosféru pro první řádky. Dnešní strojově vyráběné knihy mají sice výhodu nízké ceny a tím pádem možnosti distribuce pro širokou veřejnost. Pokud ale chce mít někdo doma knihu nejen jako literární skvost, ale jako celistvě dokonalé dílo splynutí formy a obsahu, investuje do ruční vazby, ve které je dbáno na všechny tyto první dojmy. Tvorba knih je veliká výhoda, co se týče předávání myšlenek a příběhů. Taková, že si to možná ani neuvědomujeme. Představme si kmen, kde si v Austrálii, který nepoužívá písmo a předává myšlenky a příběhy pouze ústně. V jejich písních a rituálech jsou pak zaznamenané celé kmenu známé dějiny jejich kultury. Rituály a písně u nich nahrazují knihy, nebo spíše lépe řečeno, my nahrazujeme rituály a písně knihami. Každý způsob umístění nadpisů kapitol, fond písma i barva ilustrací nebo přebalu působí na vnímavého čtenáře knihy a doplňuje mu požitek z četby o to jediné, co knihu dělí od elektronických čteček a MP3 knih. O reálnou kulturní hodnotu jako objektu, který je vytvořen, aby nesl poselství v něm zapsané. Podobně jako relikviáře tvořeny pro ostatky, aby se zachovaly pro další generace, jsou knihy tvořeny pro myšlenky a příběhy, aby nebyly zapomenuty a byly se ctí předány dalším lidem.